Nazdar. Nazdar lidi, zdarec, ranec, je tu Český vidlák a vítejte u tohoto dnešního dalšího pokračovacího let's play na naši hru Kutej Špunte. Vítejte, vítejte, kdo jste tu nový, tak nezapomeňte dát odběr, máme další hračku, super, nezapomeňte dát odběr pro více videí, ať vám neuteče ani jeden další díl. Ale hlavně, ať vám neuteče, víte co, adventní kalendář České televize Dčka, který už tu bude za pár dní a já budu nahrávat všechny díly, takže to si absolutně nesmíte nechat ujít, to by byla obrovská škoda. A vítejte u tohoto návodu, určitě dejte odběr, protože to musíte vidět, u toho musíte být tady u tohohle, u téhle série. No, a my jdem pokračovat. Tak. Našli jsme další hračku, je to sanitka, výborně, super, mám radost. Už nám dochází energie, takže musíme se dostat zpátky k portálu. A budeme mít možná i peníze na nový vybavení. Na nový energetický baťoch, což by bylo úžasný. Jsem teda zvědavý, jestli na něho budeme mít peníze, no možná ne, ještě ne, no 8000 potřebujeme, to nám ještě něco schází, to ještě není úplně ono. Tak, muzika nám přestala hrát, přesně tohle nemám rád. Tak, takhle to nemám rád, mám rád, když všechno funguje, když muzika hraje, takže muzika už hraje, to je důležité. A my to tady musíme trošku ještě prošmejdit, protože mě přijde, že nejsou vůbec na kraji. A je to divný. Tak prošmejdíme to odsuď nahoru. No. Co teda najdem? To by mě zajímalo. Dárek tady je. Dobrý, jsme prošmejdili teda. Můžeme pokračovat. Prošmejdíme to, co je černý prostě. A je to jednoduchý tady. Tahle hra je založená na... Je portál. Na prošmejďování věcí. Prošmejďování, to je slovo, to jsem zase vymyslel něco. Jdeme prošmejdit všechno, co se dá. Nadechneme se trošku čerstvého vzdoušku. No možná to zkusím i prodat. Oh shit, nice, máme energetický zásobník, další energie, výborně. Nice. Zmáčkni mezerník a běž dolů, skřítku znovu. Tak, my jdeme pokračovat v objevování. Dalšího dobrodružství. No. Jaký dárek, člověče. Je další kokina. Zas nahoru, zas dolů, nahoru, dolů. Takový blázinec trošku. Teď už by to chtělo tu lepší svítilnu. Ať toho prozkoumáme mnohem víc. Takhle si zdržujem. Krucinál. Že jo. No, já si myslím. No, teď ani nevím, kam jdu vlastně, ale už nám zbývají odkryt jenom dvě hračky. Jako zdá se to neuvěřitelné, ale je tomu opravdu tak. Tak, a teď nám dochází energie celkem razantním způsobem. Takže bychom měli jít nahoru asi. Jak tohle dopadne, to jsou teda zvědavý. A my jsme to zvládli, tak to jsem nečekal, jdeme dolů. Jdeme zase dolů. Víte, jak cupitá ten skřítek. Vyvrtej to, jasně, ver to. Ver kokino. Nejsme až tak moc pod povrchem. Čekal jsem, že budeme mnohem víc pod povrchem, jakože hlouběji. Víc hlouběji. Ale nejsme, není tomu tak, no. Že mě překvapilo, no ne, dívejte se na to, já si asi zblázním, my máme další hračku. My máme auto jsme našli, káru jsme našli, auto. Jeden bonbon, druhý mám mentolový kuták, o, jaká pocta. No dívejte se na to, máme další hračku, úžasné. No jdem pokračovat, protože takhle to frčí. No nejdem pokračovat, nemám totiž energii, musíme jít nahoru. No asi už nevyzbyde energie. Ale je tady portál, ten nás zachrání. Možná. Ano, zachránil nás, výborně. Tak to má být. A my si koupíme novou svítilnu za tyhle penízky. Tak, super. Máme novou svítilnu, jdem pokračovat.
To je dobře, protože můžeme pokračovat v kutání. A zbývá nám už odhalit jenom poslední hračka a končíme. No kdo by to byl řekl, že to pojede tak rychle. To není jako kutej dárky, první patro, druhé patro, třetí patro. Tam to valilo jako. No jako nevalilo, že to bylo dlouhý právě, jsem chtěl říct. No ne, děláš si ze mě srandu. Dámy a pánové, my jsme to našli normálně. Tak teď jsem ale zvědavý, co nám řekne ten skřítek. Teď musím vypnout hudbu. Co nám řekne ten skřítek? Co nám řekne? Tohle je úlet až na měsíc. Hurá, v tomhle podloží už jsou všechny hračky pozbírané. Vrať se na povrch a kup si v obchodě nový vrták. Tak to je všechno, co mě řekl. Aha, tak jo no, takže mám jít na povrch a koupit si nový vrták. Dobrý. Počkat, on řekl v tomhle podloží. On řekl v tomhle podloží. Oh, oh no, já už chápu, co se děje. Já už jsem to pochopil. Tohle není vůbec konec. Tohle je teprve začátek. My jsme našli všechny hračky v prvním podloží a jdeme do dalšího. No, jasně. Takže já myslel, že je konec a vůbec. Právě že není. Jejda mane, tak toho bude asi strašně moc. Dívejte se na to. Na každé barevné podloží je třeba mít nový lepší vrták až do dna. Aha, tak jo, tak to bude hodně dlouhá let's playová série a já myslel, že je konec. Takže žádný konec nebude. Citronová zbíječka pak bude, no to je síla. No tak to jsem vůbec nečekal, tak to je pěkný nářez tohle. No tak když to říkají, tak něco na tom asi bude, no. Takže tím pádem tohle podloží máme prozkoumané, tak jdeme asi teda níž, no. To jsem teda nečekal, no. Ale myslel jsem, že ty hračky teda budou jako, jak to říct, že budou mnohem, no jak to říct. No myslel jsem, že ty hračky budou, já to ani nemůžu říct. No nějaký. No portál máme, super. Tady je další podloží, dívejte. Těch bonbonů tady je, no. Nadechnout se energie a zpátky dolů. Já jsem myslel, že těch hraček budou jako, že ty hračky budou víc uložený. A dívejte se, dáme další podloží. Nové hračky musíme hledat, takže kde pak, to bude na hodně dlouhou sérii, tady tohleto. Bude hodně dlouhá návodová let's playová série, takže jak si člověk myslel, že to bude hned hotový, kde pak, to bude ještě hodně dlouho trvat, než to všechno objevíme. A budeme k tomu potřebovat hodně dobrý vybavení. A ne takový skrčky, co jsme našli doposud. Ne tu lampu, co mám já, co stojí úplně za prd. No dívejte se na to, mám další hračku, super. Tak těch podloží bude asi fakt hodně. Což jako vůbec nevadí, že jo? Pak budem potřebovat teda baterky. Energetický baťoch, baterky svítilnu, no a dynamity už zase začnou, jak jsme to dělali předtím. Takže ta technika toho objevování je nejlepší, taková a maková, no. Ale dívejte se na to, máme první hračku. První kutání a už máme hračku. To je paráda. Takže teďka už musíme započít technikou, kterou jsem říkal celou dobu. A zase chodit postupně v těch liniích. Objevovat to všechno v těch liniích, jak jsem říkal. Což znamená co? Vybudovat si základnu tady u portálu. No a jakmile tu základnu vybudujete, tak začít sbírat ty hračky postupně. Jo, zleva doprava, pak se posunete dolů a zase. Tak co nám řekne robot? Nic nám neřekl. Robot nám nic neřekl. Kašle na nás, tak my kašlem na něj taky. Tak jdem to prodat a
Můžeme z vesele pokračovat. Z vesela. Budeme šetřit na nové věci. Jako... Tady je někde povrch, jo? No dívejte se, na to máme rybičku, další, máme další hračku, jsme našli, super, další, výborně, máme, makrelu. Tak a v téhle linii budeme pokračovat, dokud nenarazíme na konec a pak zase na druhou stranu. A takhle pofrčíme a myslím si, že bychom toho mohli najít hodně. Tenhle systém už se nám osvědčil, takže v něm budeme pokračovat. Je to taky nejrychlejší způsob, bych řekl. Tak, už jsme u konce a můžeme zpátky na druhou stranu. No a mezi tím už budeme potřebovat zase kupovat baterky, víte proč? Protože... Ano, přesně tak. Protože energie bude docházet a nemůžeme si dovolit ztrácet tolik bodů. By byla taky chyba potom. Tak, citroňáka máme. No. A normálně v té linii budeme pokračovat dál. Tady odsaď jsme přišli, tak budeme pokračovat hezky dál v téhle linii. Asi v takhle. Je, další hračka. Tak budeme pokračovat tam, ale mezi tím si vyzvedneme další hračku. Tak to už máme třetí, člověče. Další rybička, další makrelka, pěkně smažená, dobrá, šťavnatá, chutná, super. Nazdar rybičko, dívej, už ho máme. Super, tak a jdem pokračovat tam. A mezi tím tady rozbiju tady ten šuter, ten mě tady vadí. Tak, udělám si tu linii hezky na rovinka tělou, ať mám hezky rovinku. Že jo, jinak by to nešlo. Tak, to je ono. No, prodáme co máme, nemáme skoro nic. To byl naprosto zbytečný prodej, ale vůbec nevadí. Tak, a my teď budeme hezky pokračovat v té linii, v kterou jsme započali, takže tady a tam doprava. A jdeme odhalovat další tajemství, další hračky. No, a to se dozvíte, co tam najdeme v dalším díle. Pro dnešek je to všechno. Já vám děkuji, že jste koukali a určitě dejte odběr pro více videí, ať vám neuteče ani jeden další díl, protože tohle bude hodně dlouhá, ale fakt hodně dlouhá let's playová série. Takže to je ode mě všechno, já se s váma loučím, mějte se krásně, ať se vám daří a budu se na vás těšit zase u dalšího videa. Mějte se krásně a český vidlák vás zdraví, ahoj!